Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Letošní poslední Mergado Meeting 2017 je tady. Díky, že jste přišli a pojďme se podívat na hlavní novinky v Mergádu z pohledu uživatelů, co s Mergádem pracují. A po mojí takové krátké prezentaci ještě přijdou na řadu novinky z Reglendo týmu a k aplikacím. Tak jenom ať se těšíte. A na začátek mám taky jako oznámení, že budeme oznamovat předem na našem fóru všechny nový další verze nebo release Mergáda. Rovnou vám to ukážu a chtěl bych vás všechny jako nějak požádat, ať na to fórum chodíte a zapnete si v kategorii novinky a oznámení sledování tady toho vlákna. A vždycky, když tam oznámíme, že vyjde nový release, tak se o tom včas dozvíte. Budeme se snažit tam i stručně uvádět, jaký budou změny, abyste se připravili na to, co chystáme nasadit. Tak. Co bych vám chtěl teď ukázat, a doufám, že se vám to bude líbit, tak je taková postupná evoluce designu a myslím tím UI, UX. Prostě to, jak Mergado vypadá nebo jak se používá, tak se snažíme postupně zlepšovat. A mám tady takový okýnko do historie. pro milovníky historie jsem si připravil takovou krátkou ukázku, jak Mergado vypadalo včera. To je pan Mergado včera. A děkuju naší Aničce Bubu, ilustrátorce, která takhle pana Mergáda hezky zestárla. A na Google, když hledáte, tak se tam dá nastavit časový období a můžete si nastavit třeba výsledky hledání ze starších let. Já vám to jenom ukážu, kde to tady je. Tak tady v té části Tools jsem si nastavil prostě rozpětí nějakého staršího data a tady jsou právě i starý screenshoty z Mergáda. A takhle třeba vypadalo vytvoření nového exportu, kde tady jsou ty jednotlivé kroky, nebo takhle vypadalo pravidlo typu přepsat a tady takový ty zelený obdélníčky, to jsou dostupné proměny, které jste mohli používat. Co je podle mě zajímavé, tak stránka produkty, jak to znáte dneska, tak tady byly takové speciální tvary, tlačítek a celkově si myslím, že je to prostě takový už prostě starší design, nebo třeba tady jsou výsledky auditu, jak vypadaly. No a dneska v té verzi Mergáda, kterou jsme teďka na konci listopadu nasadili, tak se snažíme postupně jít od takových elementárních prvků, jako jsou různé ikonky, tlačítka, až postupně po ty větší věci, které si ukážeme za chvilku. No a co se týká ikonek, tak máme vytvořený, jestli tady je někdo, kdo ví, jestli můžu poprosit Zdenka, kolik těch ikonek v Mergádu je aktuálně. 150. Tak máme víc než 150 ikonek vytvořených pro nejrůznější akce. Prostě máme takový celý jakoby manuál ikonek, je toho prostě hrozně moc a postupně ty ikonky implementujeme do Mergáda. Tak nebudu těch všech 150 tady ukazovat a podíváme se ještě dál. A potom tady mám takovou ukázku, že nově jsme třeba změnili vzhled tlačítek a na stránce pravidel se třeba sloučili tlačítka do sebe, aby ten design byl trošku jaký minimalistický. A na první pohled uživatelé neviděli nějaký třeba zbytečný funkce, který hned tak nepoužijou. Ale zase pokročilí uživatelé si tam ty funkce najdou. Takže je to takový, podle mě takový dobrý zlatý střed, že to na první pohled vypadá tak nějak přehledně a na druhý pohled to umí spoustu věcí. No a co chystáme zítra, to bych vám chtěl tady... Vlastně jsem vám to tady teď odhalil. Chystáme velkou změnu, že to horní navigační menu v Mergádu dáme na levou stranu. Ukážu vám takový jako koncept. Není to finální verze toho vzhledu, ale jenom ať se můžete podívat. Já to otevřu přímo, ať to vidíte. Máme takovou v Mergádu takovou jako laboratoř, takovou stránku, kde vlastně to zkoušíme, testujeme a vlastně to menu by bylo tady na levé straně s tím, že jsou tady i rychlí
odkazy třeba na vytvoření pravidla, přidání elementů a když by tam bylo ještě nějaký submenu, tak se to takhle rozbaluje pod tím. Tak to jenom berte to jako takovou ochutnávku, že něco takového chystáme a ještě to budeme různě testovat a tak. Tady je ještě jedna věc, která souvisí s designem, tak my spolupracujeme s grafikem, který nám vytváří takový, bych řekl, jaký style guide pro zejména pro vývojáře aplikací do Mergarda, aby jsme trošku sjednotili vzhled těch aplikací a samotného Mergarda, tak máme připravený, to tady zase ukážu naživo, máme připravený, jak mají vypadat různý tlačítka, tady jsou ty ikonky, jak mají vypadat formuláře, jak mají vypadat tabulky, to všechno máme nachystané jako takový vzory a když potom vývojáři budou programovat nový aplikace do Mergarda, tak se nemusí starat o ten design, nemusí ho vymýšlet a když budou dělat třeba formulář, tak se podívají do toho style guideu a podle toho udělají formulář. Takže se snažíme jít i touhle cestou, aby externí spolupracovníci měli od nás nějaký manuál, jak vytvářet věci pro Mergarda. Pojďme na další novinku a tou je možnost vyhledávání v manuálně spárovaných produktech ve Watch Dogu. Jenom ať víte, kde tady tuhle věc najít, tak když půjdete na stránku s Watch Dogem, tak je to v té části, jak jsou spárované produkty. Bohužel to zatím není ještě možný v nespárovaných, ale je to v nějaké naší vývojové roadmapě, takže pravděpodobně se to doplní později, taková funkce. No a mám tady nachystanou živou ukázku tady na nějakým e-shopu, je to nějaká lékárna nebo třeba doplňky výživy, tak tady můžete vyhledávat podle názvu položek, podle kategorie textu a je tam ještě možnost vyhledávat podle Mergarda ID, to znamená konkrétní produkty, který si můžete ty Mergarda ID oddělit čárkou nebo středníkem a hledat jakoby víc produktů zároveň. Já jsem tady do prezentace napsal, že jsou další tipy k tomu hledání a jak ho používat na našem fóru. Já jsem tam sepsal příspěvek, kde je trošku víc rozepsaný, kde najdete třeba Mergarda ID v Mergardu, nebo k čemu vůbec je fajn ta funkce hledání, takže můžete pak na to mrknout na našem fóru. To fórum se fakt vyplatí sledovat, jako, tam jsou dobré věci. No a teďka asi potěším spíš marketingoví konzultanty, kteří mají hrozně moc hodnot u hromadných pravidel a občas se jim stane, že se jim tam něco třeba pokazí jejich vinou nebo prostě nějakou vyšší mocí, tak je tady taková záchranná funkce, že se dá vyexportovat všechno, co vidíte v pravidle za hodnoty na levé a pravé straně, tak se to dá vyexportovat do CSVčka, použít to buď jako třeba nějaká záloha nebo pro nějaké další zpracování. Na ukázku tady mám pravidlo na hromadné přejmenování a tady dole jenom stačí kliknout na stažení CSV souboru a následně se vám to otevře, já nevím, třeba v Excelu nebo v Kalku nebo v nějakým takovým programu a jsou to data oddělený čárkou. Jo. No a vidíte tam prostě uvidíte tam levou a pravou stranu všech hodnot, co tam je. Tahle funkce je dostupná u dvou hromadných pravidel. Trošku to trvá, ale třeba se to načte. Tahle funkce je dostupná u hromadného přejmenování kategorií a u hromadného přepsání hodnot. Není dostupná u toho jakoby hromadného přepisování podle výběru. Tam to není možný z technických důvodů. Tak. Pak ještě taková drobnost, že jsme doplnili, kolik vlastně výběrů v Mergardu je uložených. Tohle se hodí některým třeba marketingovým expertům nebo specialistům, kteří importují výběry z jiných feedů a třeba když si představíte, že někde několik set výběrů a importujete to do nového výběru, tak abyste třeba na nic nezapomněli, tak aspoň ten počet si můžete zkontrolovat, že už jste jich opravdu naimportovali třeba 100 nebo... Takže na stránce produkty jenom ten počet. Tady je taková vychytávka, že jsme do Mergarda přidali
odkaz na původní a následující feed. Za námětem na tu funkci děkuji do Reglenda Jirkovi. Já vám ukážu, jak to vypadá. Není to tam vidět vždycky. Pokud nepoužíváte z výstupu Mergáda tu adresu pro vstup do jiného feedu, tak to je právě případ, když to takhle uděláte, tak se vám v Mergádu objeví dvě takové šipečky u adresy vstupního a výstupního feedu. A když to rozkliknete, tak je možnost se prokliknout do toho původního feedu, anebo když tuhle adresu používají další exporty, tak tady se na ně krásně a rychle dostanete. Tak jenom taková zkratka. No a pak tady mám už jenom pár drobností, které se týkají vylepšení Mergádovy analytiky. Nevím, jestli to tady bylo řečené minule. Myslím si, že ne, ale v analytice přibyla možnost si nastavit období od kdy do kdy chcete zobrazit data v analytice, ať už graf nebo tabulku pod tím. A druhá věc je, že v té tabulce jsou rozepsané výpočty, když se najde myší na konkrétní čísla, tak tady třeba, když se nějaká hodnota počítá, tak je tam ten vzoreček prostě. Tak jenom když by někdo si říkal, tyjo, mě to nějak nevychází, tak se může podívat, z čeho se to vzalo. Odpovídá to vlastně hodnotám v jiných sloupcích tady v té tabulce. Tak, máte někdo dotaz zatím k tomu asi? A klidně se zeptejte. Takže u těch počítaných hodnot se zobrazí výpočet. No a poslední věc, co jsme v Mergádu vylepšili, tak jsou dva nový formáty exportů. Jednak je to řecký, nevím, jak to přečíst, a potom slovenské zlavy SME.sk. Takže klasicky, když vytváříte nový export, můžete vybrat tady ty nový formáty. No a z mé strany je to všechno. Díky za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak se zeptejte. A jinak děkuju teda a předávám slovo Jirkovi. Měl dotaz. Odkaz na ten style guide někde veřejně, prosím. Určitě bude. A kdy? Až bude. No, ještě tam nejsou některé věci, ještě se to jako ladí, ale já si myslím, že třeba do konce roku, do konce příštího roku. Do konce nějakého roku. Ale moc tam věcí už nechybí. My si počkáme na finále, či děkuji. Jo. Spíš tam, jako finále tam je už teď, ale není tam jako 100% věcí, takže spíš tam budou přibývat další věci. Ale to, co tam je teď, už je finální. Jako public, tak nějak, když tam máš přístup, tak to je public. Ale jo, fakt s tím vyjdeme jako brzo, protože jak se prostě vytváří víc aplikací a chtělo by to mít tady tohle veřejně. Tak jo, tak jestli není žádný jiný dotaz, tak díky. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.